Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal na několikáté repríze divadelního představení Hex and Shoes. Oproti jiným létům to bude dneska trochu jiné. Přestávku nepoznáte podle toho, že se zahrne opona, ale že se zhasne. Pak se rožne v sále a začne přestávka. Jinak z toho ještě, co bych měl říct, nekouřte. Vypněte si mobilní telefony. A Tomáš dodá ještě něco? Jsem to zvládl. V posledních řadách možná nebude moc slyšet. Přes žíle, co vržou, snad od války, ale i když dveře táhnou a venku může pršet, vy přišli jste se zahřát zápalkou pro ochotníky. Není problém louskat roli ve vaně, i když je prázdná. Pro ochotníky není problém přijít o práci pro roli, které stejně utrácí. Pro ochotníky není problém mít dvě ženy a že zrovna tuhle roli všichni chcou. Pro ochotníky byl by život bez divadla, byl by život bez divadla, byl by život bez divadla. Jen lodí, co nemá kam plout. V posledních řadách možná nebude moc slyšet, přes živle, co vržou, snad od války, ale i když dveře táhnou a venku může pršet, vy přišli jste se zahřát zápalkou. Vy přišli jste se zahřát zápalkou. Vy přišli jste se zahřát zápalkou. Příjemný večer. Děkujeme. Prosím tě, jak se můžeš takhle ptát? No samozřejmě, že tě miluji. Doopravdy tě miluji a je mi líto, že to tak nějak prostě nevyšlo, no. A asi jsem neměl tolik pít. No, při té recepci. BBC, to bylo samé. Pivo, víno, slivovice, ruškovice, bože, já jsem to všechno pil. Whisky, brandy, bože. No, ale o alkoholu se říká. Nejdříve tě ohromně povzbudí, ale potom tě pořádně zostudí. Ježíš, au, co to je? Moje záda. A co má být, tak záda má kde kdo. Prosím tě, že televizor nefunguje? Tak přibližně jako ty. Ale počkej, Sally, když jsem se ti pokorně omluvil. To vidíš, že příště. To nevím. Prosím tě, ale tak trvalo hodiny, mý měsíc, než jsi se probojovala dnešní odpolední. No tak příště už přece to musí. Každopádně se dnes odpoledne nic nepřihodilo. No dobře. A kromě toho já nenávidím lži. Ale tak to nejsou lži. To jsou jenom takové nepatrné výhybky. To je všechno. Když Leonardovi jsem řekla, že jedu navštívit svou sestru. No, v Burnhamu nad Kronči. V Burnhamu nad Kronči? To zní jak požár v obýváku. Víš co? Hned teď najdeme nový termín, jo? To nevím, jestli je zrovna dobrá myšlenka. Ale jo, je. Leonard se vrátí už za pár dní ze státu. Počkej. Podívám se do své čarovné černé knížečky. Jak by to bylo? No, třeba hned ve čtvrtek bych na tebe měl čas od 3 do 4. Počkej. Do 3:15. Tak vypadla zástrčka. A.
neustále opakují, morálka je páteří našeho národa. Cože je to? No páteř. A hele, no ty máš dvojí bradu. Cože, to není možné, to ne, to dělá to špatné osvětlení. Váděla paní Jurosová, zůtání, pomějí říci, že to snad není banálně, ale vaše povolání manželky a matky je přinejmenším stejně tak důležité, jako úřad ministra, tedy ministerského předsedy. Pravděpodobně ještě důležitější. Nedejte se staré, zapomeňte na druhé muže ve vašem životě a podlete se denně. Neuvedně v pokušení. No, tak ty by se měl denně modlit. No poslouchej. Nedejte se ovlády dělosportovním autem a svatým šikořením. A pamatujte si, že manželství je prostě vězení. Vězení pro lidi neschopné hlubšího citu. Bohužel opět je to končí náš vysílací čas. Ale uvidíme se opět zítra ve stejnou dobu. Naše adresa, duchovní poradna Petra Rejna, BBC Londýn. Naschledanou, opatrujte se a Bůh vám žehnej. Opravdu to vypadá, jako bych měl dvojí bradu. Ten neschopný kameraman musí pryč. Petře. Ano. A opravdu si myslíš, že se hodím do toho tvého programu? Víš, bylo by to tak krásné, kdybych mohla zpívat ve tvé sérii kostelních písní. Prosím tě, to víš, že se hodíš. No samozřejmě, že se hodíš. No, dokonce jsem ti našel termín, kdy tě představím. Je to čistě jenom formalita, jo? A ježíš, už zase. To bude asi plotinka. A prčic. No takhle narovnej se. To nemůžu. Ježíš, tak... Takhle přece nemůžu na konferenci hlavního štábu. No tak vypadalo by to opravdu dost komicky. Seli, prosím tě, to vůbec není k smíchu. Já se nemůžu ani opozdit. Seli, prosím tě, nevíš, kde mám ponožky? No, myslím, že jsi je v tom záchvatu nezadržitelné vášně hodil pod postel. Kdo je to? No tak nejsem jasnovidec, patrně domovník. Ten se na mě podezíravě díval, už když jsem vcházel do domu. No tak... Tomu se opravdu nedivím, s tím vyhrnutým límcem u kabátu, brýlemi a tou šálou omotanou kolem půlky hlavy si vypadal jako Al Capone. No jo. To byl si nenápadný jako slon v pračce. Tak. Wow, prosím tě, zbav se ho, když mě ještě opozná. Promiňte, byt číslo 7, paní Hillsová, ladič Pia. No, já jsem úplně zapomněla, že jsem někoho objednala, ale normálně posílají pana Markhama. Pan Markham musel na pohřeb do Morecambe, velké dědictví Pips. Prosím? Pips, jmenuje. No, problém je, pane Pips, v tom, že teď se to vůbec nehodí. No, myslím, právě v tuto chvíli. Počkejte, jak to, že nehodí? Pan Markham mi řekl, že je to životně důležité. Prý někde předspíváváte, řekl, potřebuje vybořádně dokonalé piano, takže kde je ten klavír? Dobrá, pane Pips. Tak pojďte, podám vám ruku. No, pozor, malý stolek. Oh, malý stolek pro člověka, ale pro pojišťovnu velká záležitost, víme? Já jsem právě opravoval klavír u Princes Wells. Skutečně? Ano, velmi zahambující stav. Také víte, jak to dneska v těch putikách vypadá, že? Jsme v obývacím pokoji. Aha. Ano. Nyní stojíte před klavírem. Aha. A židle je těsně před vámi. Zapáč. 7 let neštěstí. No to by mi ještě tak dneska scházelo. Ale děte, já nejsem pověrčivý. Pan Marka mi o vás vyprávil. Vy jste soprán, že? Přesně tak. Zpívám ve sboru svatého Pankráce. Znám. To jsou ty nemocnice. Blázince. Kluby seniorů. Věznice. Záslužná činnost, záslužná. Pane Pips, mohu vám nějak pomoci? Prosím vás, paní Hillsová, já jsem umělec, já tohle umím po slaku. Už nás totiž zůstalo jenom pár. Z Lisbon to neskopce, nemá už žádnou ctižádost. A víte, co úplně zmizelo? Morálka. Už jste někdy vystupovala v televizi? No ještě ne, ale seznámila jsem se s někým velice vlivným.
A ten mi to právě dnes přislíbil. A tedy, pokud všechno vyjde. No tak to bychom měli konečně něco pořádného. Naše televize se totiž čím dál tím více podobá veřejným záchodkům. Kdo si myslí, že chce, ten tam může. Můžu vám snad nabídnout drink, pane Pips? Je, děkuji, ale já jsem ještě nesnídal. Já vám udělám kávu. No, já děkuji, jste laskavá, ale paní Hilsová, kdyby vám to nevadilo, já bych dal přednost pořádnému čaji. Au, pane bože, au, au, to je bolest. Uf, to bude určitě i sciatický nerv. Myslela jsem, že je to Hexenčus. No to musí být celá sálva Hexenčusu. Už, snad by pomohla teplá voda. Přinesu ti sklenici. Ale ne, nikam nechoď, nenapití. Chci si do ní natáhnout. A máš tolik času? No co je svou konferenci? Prosím tě, nebudu se tady koupat hodinu. 5 minut v teplé vodě bohatě postačí. No dobře, ale zkus se narovnat. Vždyť takhle vypadá, že jako můj dědeček po 10 minutách golfu. Nemůžu a bylo by mi milejší. Au, kdybys mě nesrovnávala se svým dědečkem. Prosím tě, kdo to byl v tom obýváku? Ale jenom mladí špián. A nedělej takový rámus. On si myslí, že jsem tady sama. Jo, určitě. No, nemůžu ohrozit tvoji kariéru. Minulý týden mě v katolickém týdeníku nazvali svatým Petrem. Tak to by ses měl vlastně koupat ve svěcené vodě. Ale to mám vyzkoušené, tady 5 minut a v teplé vodě a bohatě postačí. Ale v tomhle sudu od okurek se ani nenatáhnu. Lituji, máme pouze sedací vanu. No, do ní si nastoupíš a stáhneš kolena pod sebe. No jo. No tak rychle, vlez do té vany. Já musím zatím připravit kávu pro pana Pipse. Pro pana koho? No tak pan Markham, musel do Morikande. A pan Markham? Nerozumím ti ani slovo. Au, jo. A proč já? Já musím takovou smůlu. Nic nebylo, až tě mám po zádech. Uf, to je blest. Bože, ta košile. Já jsem ku příkladu ještě nikdy neletěl. No konec konců, kdyby pán Bůh chtěl, abychom létali, jistě by nám do podpaží zabudoval turbínu, ale rád bych si s vaším manželem o jeho zkušenostech popovídal. No, Leonard už letí do Ameriky. Ano, tak to asi s Heathrow, že? No, já vám připravím tu kávu. Děkuji, ale kdyby vám to nevadilo, já bych dal přednost pořádnému čaji. Jaký to má být? Je, tak to je úplně jedno. Indický nebo silný, 2 kosti přírodního cukru, nejdříve do hrnku mléko a kdyby vám to nevadilo, tak velký hrnek. To byl váš muž? Cože? No já jsem teď slyšel někoho křičet. No víte, já jsem jenom něco malého zaslechla. No to znělo dosti rozčíleně. Co se stalo? Nemůžu se hnout. Musíš tak křičet. Jak jsem lezl do té vany, tak se to stalo. Jsem nehybný. Nekřič. A mi chceš tu pomoct. Podej mi ruku, vytáhni mě
ven. Jedna, dvě, tři. Au, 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 ne, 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 to nebude, já vyskočila plotýnka. Já přece musím ven. No, tak natáhni nohy a vyšvihni se přes okraj vany. Jak můžu natáhnout nohy, když nemůžu pohnout ani maličkem? Tak naplníme celou vanu vodou a až poplaveš, tak já tě vylovím. Tak jedna neumím plavat a jednak jsem tady do toho sudu úplně zapasovaný. Petře! Ach bože, zrovna teď, když je ta konference pro mě tolik důležitá. Tak zůstaň klidně ležet, to přejde. Tak dobře, počkej, ta páteře tak nepřijde, to může trvat i 3 měsíce. Bože. Nemůžeš tady zůstat 3 měsíce, no to ležet. To taky. Leonard se vrátí už za 3 dny. Bože, to se, co teď? Au, nějak přece musí. Já vím, pan Pips mi tě pomůže vytáhnout. Pan co? Ne, děkuji pěkně, žádného Pipse tady nechci. Určitě sleduje můj program, pozná mě a bude tím bavit celý Londýn. Ne, děkuji pěkně. Ten Božák je slepý. Určitě? Jistě, a krom toho má tě za Leonarda. No slyšel tě už křičet, myslí si to. No, takže já pro něho jdu a ty se zatím nehýbej. Kdyby se mohl pohnout, nepotřebuji ladiče v koupelně. Čajíček. No, lituji, pane Pips. Já jsem se k tomu ještě nějak nedostala. Víte, Petro... Leonardovi, mému manželovi Leonardovi, se něco přihodilo. Ha! Unos letadla! No ne, to je blbost. To by nemohlo být tady, že? No, to by nemohlo, víte, ale on pevně vězí v koupelně. Ty jste ztratila klíče. No, to taky ne, ale... Nemůže se hýbat. No pravděpodobně je to Hexenšu. Ježišmarja, to jsem taky jednou měl. To trvalo přes rok. Nemůže přece zůstat rok ve vaně. No to nemůže, ve vaně by asi těžko mohl létat, že? No, vidíte, tak pomohl byste mi ho, prosím, vytáhnout. No ale jistě, pojďte. Víte, ta vana je malá a Petr, teda Leonard, on je těsně veliký. No, je tam plně zapasovaný. Má bolesti? No, moje babička vždycky říkala. Svíňaro, Gretzenču za cholera, fůj! Leonarde! Jsi ještě ve vaně? Moment. Pan ti pomůže. Tak, dobré, kde pak nás tlačí bota? No, mě spíš tlačí a vana. Tak, pane Pips, pojďte raději na druhý konec, jo? Jo. Vezměme ho za nohy. Raději ty krajní, prosím. Pardon. Tak, společně zatáhneme. Jasně. Připravit? Pozor. Jedem. Au, ne, to nebude, mě rozhodnete půli. Au. Zkusíme to ještě jednou. Hlavně se nevzdávat. Au, to je bolest, tak to nebude. Tak, když mu vytáhneme nohy, dost vysoko z té vody, tak ho překlopíme. Když budu mít nohy dost vysoko, tak budu mít hlavu pod vodou. Aha, no tak to vypustíme tu vodu. Tak to mrznu. No tak já nevím, no tak snad by bylo nejlepší zavolat jeho domácího lékaře. Ne, Ježíši Kriste, ne, ale domácího lékaře s tím přece otravovat nemůžeme. Určitě má svých starostí dost a důležitější pacienty. Jak to důležitější pacienty, člověče? Teď vy musíte okamžitě na letiště, vy nemůžete nechat cestující čekat. Jaké cestující? Co to blábolí? Přece cestující British Airways, snad si na ně Leonarde nezapomněl. No, bože. Já nevím teda, já jak ho tak poslouchám, mně se vůbec nezdá, že ten člověk je ve stavu sednout si za knipl a letět do Ameriky. No nejlepší bude zavolat na letiště. Já raději zavolám toho lékaře. Ne, lékaře ne, jsme se domluvili přece. Tak mého, ne tvého. Co když ten tvůj sleduje televizi? Jo, a to je právě ten dnešní problém. Lékaři úplně přestali chodit po pacientech, sedí doma, čučí do bedny a občas, když je reklama, tak si tam vypíčou nějakých pár receptů. Pane Pips, já bych vás nerada zdržovala od práce. Mnohokrát děkuju za pomoc, ale lékař už se o něj postará. No, víte, třeba můj lékař, ten se nikdy nedívá na televizi, víte? Můj lékař, ten ji nenávidí. No, existuje pár dobrých pořadů. Jo, madam, já vám radím, zavolejte a řekněte, že to je mimořádně důležité, jinak ho budete muset kotoulet do té nemocnice ve vaně. Ano, bude tady hned, on má ordinaci za rohem. Aha. A na vaši kávu jsem nezapomněla,
Raději čaj, prosím. Oh, ano, nejdříve mléko, já vím. Že? Tady je paní Hillsová, Hazelwood 7. No, můj přítel má nějakou záležitost s plotinkou, nebo něco takového. Cože? Oh, doktor Patrič má zrovna volný den. No tak ano, počkám. Haló? No haló? Volala jste paní Hillsová? Ne, ne, já volám doktora. No, radím vám, řekněte, že to je mimořádně dramatické. No, ano, ale nenechte se vůbec rušit, pane Pips. Mm-hmm. Ne, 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 vy. Ne. Ano, mluvil jsem po ně s někým jiným. No, vyklouzl v koupelně. A ne, můj přítel, obratel. No, teď tebe leží ve vaně, nemůže ven. No, můj přítel s obratlem. Cože? Ne, ne, to není žádný vtip. Prosím vás, hlavně, ať přijde brzy. No, ano, doktor McKenzie, děkuju. No, doufejme, že ještě včas. No, tak přijde nějaký doktor McKenzie. No, no a co, když mě ten tvůj McKenzie pozná? Už vidím ten titulek v nedělních novinách. Televizní svatý přistížen v koupelně lecovy manželky. No, tak naštěstí je pilot vzdálený několik tisíc mil. Počkej, já mám nápad. Jak mě ten tvůj McKenzie nepozná? Já jsem tady někde měl sako a v tom saku mám na brýle, prosím tě, podej mi je. Jo, to jsou oni. Tak. No, vypadáš. No, víc zlatíčko asi proto, že mě je zima, prosím tě, připust mi trochu téhle vody. A ježíš, ty vařící, studenou, studenou! Ještě teplou, teplou. A máte zas moc, víš co, radši zavolej do BBC a řekni, že došlo ke katastrofě. Nebo počkej, ne, nepřehánějme. Jenom takové malé katastrofě, jo, ale že tam za 4 hodiny budu. Za 4 hodiny. Za 4 hodiny? Jo. Jo, ježi, prosím tě, nerozšířuj pesimismus. Já potřebuji pozitivní vibrace. Tak já vibruji nepřetržitě. Moje jméno. Myslel jsem, že jsi na půl cesty do Ameriky. Ale v Hýstavce se stávkuje. A má to teda ještě 2 dny. Bože. No. A vůbec, co teď tady děláš? Nechtěla jsi náhodou dneska, teď jsi na venkov? Jo, chtěla. Přeložila jsem tu návštěvu na zítřek. A proč? Proč ne? Přestaň do mě šít, Leonarde. Já tě do tebe šiju. A vůbec, co je to s tebou? Vypadáš nějaká rozčilená. Úplně klidná, jo? Tak to mi si vysvětlíš, proč se právě chystáš už čtvrtý telefon. Jaký telefon, Leo? To tak náš nový telefon, je to sem, který jsme po dlouhém čekání konečně obdrželi. Bože. Já musím na zkoušku našeho sboru. No tak běž, miláčku, běž. Leonarde, no. Pojď se mnou. Počkej, ty chceš, abych šel s tebou na zkoušku souboru svatého Pankráce? To radši půjdu na nádraží poslouchat hlášení. Víš, co tak udělám? Já si zajdu do kuchyně udělat výbornou kávu a
potom ti dám horkou lázeň. Výborně. Ne! Co ne? Ne, ty lázeň! Ty říct, že... No už jsem chtěl, že není kráva. Ne, lázeň ne! Ty nepotřebuješ vůbec lázeň. Ty, Leonardo, ty vypadáš nádherně, čistě. No nádherně svěže. No, víš co? Pojďme někam na večeři. Teď je ve 3 odpoledne? Leonardo! Už si opakuješ moje jméno, co je to s tebou? Všechno. To znám. Řekni, ty máš nějaké trápení. Koupelna. Je zničená. Nepoučitelná. Roury, roury, roury. Všude jsou samé roury. A zastavili vodu. No, před několika minutami. Ale tak už se nerozčiluj, pojď se mnou. Kdo zastavil vodu? To ten vrátný. A já teď nemohu vařit. No nic. Ale víš co? Já mám nápad. No? No pojďme někam na noc do hotelu. No tam mají tolik vody, kolik si jen budeme přát. No, dáme si pěkně na pokoj večeři a roztočíme všechny kohoutky. No celé hodiny. Jako druhé rýmánky. No co tomu říkáš? A já nechci točit kohoutkama. Já si chci sednout na svůj postel a pustit ten televizi. No. Nebo víš to? Zajdi si někam na procházku. No, oběhni si tak 3x blok. No a hned se budeš cítit lépe. Ale já se cítím výborně. A proč 3x? Počkej. Že ty tu máš někde... schovanýho chlapa. No to víš, jo. No tucty. No to víš, jo. No tak tady v kuchyni. No ve skříni. Počkej. V koupelně. Já tě moc miluju. Jo, dobře, no tak jo. Já tebe tak. No tak chceš jít. No tak zavrátím kvůli té vodě. On není doma. Jak není doma? Když jsem šel nahoru, tak doma byl? No to byl ten druhý vrátný. No. Jaký druhý vrátný? No ten starý, s knírkem a špatnou náladou. Ale my máme jenom toho mladého, bez knírku, s dobrou náladou. No tak ten starý tu nebývá časový, že on žije v Brixnu. No v Brixnu, jo? No takhle musel ty kohoutky při dálkově, nemyslíš? Nech to na mě. Ale ty si běh tu zkoušku tomu svatému Pankráci a já to s tou vodou vyřídím. Bože. BBC, zavolat BBC. Ne! Jsem furt tady. No, to byl Leonard. Jsi stál v New Yorku, jo? Ale ne, on vůbec neodletěl. No v Hydru je 3denní stávka. Počkej, chceš tím naznačit, že je tady? To nám ještě scházelo. Dovolala jsem to BBC? Ne. No tak moment. Nevolej do mojí sekretářce. Zavolej 4492, jo? To je kancelář Pána Boha. To by snad přeskočilo. Poslouchej mě. Jocelyn Standingová je v BBC Milý pán Bůh, jo? Řekni, že jsi moje sestra, že mám zpoždění, ale že určitě přijdu. Dobře, takže 4492, Jocelyn Standingová tak. A ty jsi moje sestra. Jsem já, Leonard. Ne, nejsem v New Yorku. V Heathrow se zase stávkuje. Poslouchej, musím ti něco říct. Kam voláš, Leonarde? Do vodárny? Ale to není třeba. Ale je, a jak? Vrátit není doma. Ano, jsem pořád v aparátu. A co ty tady vůbec děláš, když ještě nešla na tu zkoušku? No ještě ne, no. No tak běž. Víš, jak svatý Pankrác nesnáší dochvilnost?
problém, no. No, Sally, nikam neodešla. No, zůstala tady, takže já vím, že jsem ti slíbil, že vám půjčím byt, aby ses mohl vyřádit s tím klokánkem, ale nejde to, no. Cože? Už je na cestě? Tak to abych vyrazil, abych viděl dřív, než jsem dorazil, co? Co já? Ale voda, žádná voda, vody máš pokrk. Vždycky, když zvýšíte cenu, kleste nám tlak vody v trukách. Končí. Na procházku, třikrát kolem vrátného. To je výborný nápad, to ti udělá moc dobře. Jo, vezmi si z garáže auto. Na procházku? No jasně, zajít si do lesíka. Počkej, slyšíš to? Já slyším někoho hrát na klavír, nebo to je nějaký duch? Ale nesmysl, Leonarde, to je přece pan Pips. Pan Pips? A kdo je pan Pips? No tak, Vladič Pián. Ten božák je slepý. Ach, tak, já už v tom případě jdu a ty tu buď hodná. Proč bych neměla být? Tak kvůli všem těm chlapům, co tu máš tak různě poschovávané. Rozmyslel. Poslouchej, nepřišla nějaká návštěva? Ty někoho čekáš? Ne, nikoho. Tak proč se ptáš? Čistě akademická otázka. Víš, myslel jsem, jestli se po mně náhodou nezháněl jeden známý od Rogera. Rogera Benskina? Ano. Toho příšerného chlapa s putovními prsty? Toho sexuálního maniaka? Tak snaží si být trošku příjemný, no. Tak sám si o něm řekl, že bude Casanova kokpitu. Počkej, Leonarde. Co? Já bych víš teď nechtěla, abys tam chodil a rušil ho. A proč ne? Tak protože ještě něco, co jsem ti tak nějak nestačila říct. Ano. Já budu v nejbližší době vystupovat v televizi. Opravdu? A to je báječné, bo jsem gratuluju, no. Víš, a proto je strašně důležité, aby ten mladič zvlášť pečlivě naladil můj klavír, aby mohl zkoušet. Ale já si tam jenom chci trošku lehnout a odpočinout si, no. No tak v tom případě půjď do ložnice, tam se hezky vyspí. No to bude těžko, dokud ten mladič tam bude mlátit těch kláves, nemyslíš? A nejradši by si dal tu horkou láze. Si něco to pořád máš s tím koupáním. No tak snad si nemyslíš, že budu koupat až někde na benzínku k pumpě nebo co? A vůbec co je to s tebou? Už jsi tě dlouho neviděl tak rozhozenou. Tak to co rozhozenou, Leonarde? No a tak postrašenou. Ale prosím tě, postrašenou, Leonarde? A proč pořád opakuješ, co říkám? Záda! Jo, někde ty strašně chytla záda. Záda? No tak si vem prášek, nebo dva aspirin, viděl jsem v koupelně. Ne, to ty asi je vezmu.
proč se trápí? Vem si ho hned! Ne. Já si to vezmu, já nemám v ložnici, víš? Tamhle, v ložnici. No. Vem si je, kdy chceš, ale já si konečně sednu na svůj gauč, tak a zkusím zapomenout tu pitomou stávku. Bože, já jsem tak rád, že jsem se doma a ne v nějakém pitom hotelu. Leonarde, já si opravdu nemyslím, že by se pan Pips s tebou chtěl bavit. Ale kde pak paní Hilsová? Váš manžel mě vůbec neruší. My jsme totiž moc rádi, víte, že už je vám lépe. Vaše paní si o vás dělala velké starosti. Ale to bylo úplně zbytečné, akorát to bylo trošku nepříjemné. No to příšerně. No, no. Ale víte, já se už se bál, že budu celý den zase jenom sedět a sedět. No a to jsme si s vaší paní říkali také, no. A už se vám to takhle někdy stalo? A víte, že jo, v poslední době se mi to tady stalo aspoň 4x a k tomu 2x v New Yorku. No noviny jsou toho plné. Ježiši Maria. No a víte, co je to nejhorší? Ne. No, že proti tomu nemůžete vůbec nic dělat. Aha, no tak víte co, tak to já bych se ve vašem případě teda nekoupal, jo? Jenom takhle sprchoval, jo? Nekoupat, jenom takhle sprchovat. No, já bych rád, jo? Ale tady Sally říkala, že... Leonarde, pojďme do kuchyně, no vypijeme si spolu kávičku. No počkej, taková horká káva, to je to nejlepší, co pro sebe teď můžu udělat, že jo? Ano, udělej nám kávičku čerstvě mletou, ale pomalu. Zrnko po zrnku. Poslouchej se, ale ty jsi opravdu v nějakém divném rozpoložení. Paní Hilsová. Paní Hilsová. Hlas vašeho muže. Ano. On zněl tak nějak jinak. Jinak? Jinak než v koupelně. Myslíte? Aha. No tak to je proto, protože... Ano. Tak protože... No teď stojí. A v té koupelně on ležel. Jo, a to takhle ty hlasivky zní úplně jinak. Aha, no já tomu pořád nemůžu uvěřit, chudák, 4x do roka, zavřený v sedací vaně, uzemněný, a k tomu ještě 2x v New Yorku. No já se nedivím, že jsou toho ty noviny plné. To je strašlivé, vidíte? Dobrá zpráva, v kuchyni teče voda normálně, ještě koupna to byla v koupelně. Nechoď do koupelny. A proč ne? Pan... Instalatér přijde. On už je tady. On vlastně přišel, když ty si byl na té procházce, víš? A on vůbec nepřeje, aby se tam vstupoval. Je to strašně nebezpečné. No může se dokonce stát, že bude muset zbourat snad podlahu. Cože? A jak se jmenuje ten pitomec? To já nevím. Ne, no tak jako, halo? Pane instalatére? Pane instalatére, můj muž se ptá, jak dlouho ještě musíte zůstat a instalovat. Tak někdo tam není. Hele jo, já vím, že on tam je. On se zamkl kvůli těm děrám v podlaze. Halo, pane instalatére, jste tam? Jo, šefe, jsem tady. Vidíš, tak co jsem ti říkala? No, a jak dlouho vám to sakra ještě bude trvat? No, ještě nejsem hotové, šefe. Ne díl, než bude zapotřebí. No jo, tomu to bude teda aspoň týden. Já ty lidi znám, oni jsou placeni od hodiny. Schválně to pružu. Pane instalatére, je všechno v pořádku? Jo, milost paní, je mi zima. O čem to ten pitomec mluví? O vodě. Leonarde, nemáš cigaretu? Mělačku, jsme spolu takových už 5-6 let. Ušlo po tu dobu tvoje pozornosti, že já jsem nekuřák? Neušlo. Ale já teď nutně potřebuju cigaretu. Teď jsem ti minule přinesl 4 krabičky. Ty už se vykouřila. Leonarde, já jsem tak zoufalá. No dobrá, já tě teda pro nějakou zajdu, ale chvilku to bude trvat, musíš to vydržet, no. Děkuju, miláčku, ale nespěchej,
Dej si na čas. Dej si na čas, Leonardo. No dobrá, já si dám na čas. Kdo jste? Tak to není vidět. A tu jste když... Vy jste z Austrálie, boha jo. To jsem já, Anabel z Adelaide, ne? Aha, a... Co jsi, a proč máte tak velký kufr? Ale na několik dnů je to akorát... Štiše, ne tak nahlas. Ale stejně je to strašně milé, že nám s Rogerem přenecháte ten byt. Víte, Anabel, s tím bytem se vyskytla takový malý háček. Barem je strašné horko. No mome, no jde si Bany. No Bany, no známe se jste divoké party. Bany? No ano. V New Yorku, možná v Manchesteru. Nebo to bylo v Hongkongu? No to je jedno. No a jak se tak vede Bany? A neříkejte mi Bany. No ale při té divoké jízdě ti to nevadilo. Říkal si jo, že mám zcela mimořádné. Co to jenom bylo? To už je dávno, Anabel. Víte co? Vemte si věci a půjdem spolu chvilku do ložnice. Do ložnice, jo? No jak myslíš, Bany? No ale ty já a Roger se můžeme skvěle doplnit. Víte, Matilda? No Matilda přece, no Haló, pane Pips? Ano. Moje žena vám připravila malé občerstvení. Je, uctivě děkuji. Máte to v kuchyni na stole. Děkuji. Paní Hillsová, jste to vy? Ne, to jsem já, jen já. Plně sám. Paní Hillsová? V kuchyni na stole. A kde je přesně kuchyň, prosím? No, víte co, vemte si nářadí a já vás tam dovedu. Děkuji. Pojďte. Haló, Sally? Pan Pips, vy si přál tudy horkou kávu? Raději čaj, pokud možná. A nebo čaj, pokud možná. A já ti skočím pro ty cigarety. Děkuji, miláčku. Johnny, ty starý uličníku. Co? Jaký Johnny? Jo, ty nejsi Johnny. Mám vždycky problém s tím posunem času. Anabel, já jsem hovořil s Rogerem a vyzvětlil jsem, jak je to s tím bytem. No tak s tím si vůbec nedělej starosti, jo. My s Rogerem všechno najdeme. Ložnice, kuchyně, ložnice. Hnízdo, je stávka. No tak to mi radši řekni, kdy tam není. Prostě Anabel, vy ten byt nemůžete mít. Moje žena je tady a nechce odejít. Pane, ty šibale. Ty jsi mi ani neřekl, že jsi ženatý. No ano. Ano, jsem a šťastně. Ježišmarja, vypěl, že jste všichni stejní, jo. V každém městě manželka. Bože, zpamatujte se. Ale 4 malinkaté džiny a víc jsem neměla. No a pár pilulek na spání, no. Pilulek? Ty, Vany. No. Co se hodíš o Bentadoru? Ale Španělsko já nelétá. Co, pil moje prášky? Ale ne, teď už jsem si jich vzala dost. Ne. Musíme najít Rogera. Rogera? No. Jo, Rogera. Rogera. Vždyť Roger, to je kluk jako mandlička. Vaše aranžmá s Rogerem prasklo. Pokud to zjistí moje žena, nastane zemětřesení. Zemětřesení? Že to znám z Tokia? No a všechno se houpe. Hezké, že se všechno houpe, ale teďka si musíte oblíknout, ale tady si vemte to vaše sáčko. Tak to má lčičku, jo, a pojedeme spolu na malou, krátkou výšku, chronišku, zlomit tě lčičku, no, pojď. Tak si přijdi. No, kam tak? No do Finči, tam mají funkční budku. Jo, tak v budce, jo. No, tak kde pak starý Roger, toho napadne vždycky něco novýho. Ne, děkuji paní Hillsová. Děkuji, najdu sám. A ne, jak se trefně říká. Když vypadneš z rovnováhy, jsi na zadku velmi záhy. Tak. Že už to zní lépe. Povídám, že už to zní lépe, pane Hillsy. Jo, vy myslíte mě? Ano,
Zní to v podstatě lépe, ale mě si vůbec nevšímejte! Jo, jen si klidně pokračujte. Já si tu jen tak odpočívám. Vážně. Ale vy mě zdíte tak nějak úzkostně. Ale vůbec ne. A napijatě. No, to jsou ty zátěže a stresy moderního způsobu života. Počítače a ozon. Ale já jsem opravdu úplně uvolněný. No, ve vašem případě to bude ještě to létání. No, copak je to normální? Být na oběd v Londýně a na pátou na čaj v New Yorku. No. No. Tak, to bude všechno dobrý? Můj, to přece není čaj, to je káva. Víte co? Víte co, pane Pips? Zajděte si do kuchyně a žena vám udělá dobrý čaj. Já děkuji. Tak běžte! Ježišmarja, vy jste pěkně nervózní, uklidněte se. Cože? Co? Říkal jste něco? Ne, nic. Já jsem teď slyšel někoho chrápat. To byl trubka! Aha, tak to byste si taky někdy měl zavolat instalatéra, víme? No. A ten už tady je! Leonarde, vše OK? Vše je v nejlepším pořádku. Ještě si zajdu pro ty cigarety. Jo, výborně. Já jsem už řekla tu zborovou zkoušku, víš. Takže to znamená, že vlastně to je všechno. Ano, to je vlastně všechno. Pane Pips? Ano. Já si tu něco malého vezmu a půjdu si chvilku lehnout. No vidíte, to je konečně dobrý nápad. Vždyť vy po tom všem, co byste prodělal, vy si potřebujete především pořádně odpočinout. Jistě, já si odpočinu, jenom párkrát zajdu pro pár drobností a jako bych tady nebyl, jo? Jako bych tady nebyl. Pane Hills? Ano. Kdo byla ta dáma? Kdo? No, ta dáma. Dáma kde? Tady uvnitř. Tady nebyla žena dáma. Já jsem cítil nějaký silný parfém. To nebyl parfém, to byla moje voda povolení. Tak to máte teda dost divný vkus. No, Leonarde, ty už jsi tu zase. A kde bych tak asi měl být? No, moje cigarety. Jo, všem, tvoje cigarety. Ale já už pro ně běžím, podívej. Já běžím. Dobře. Já utíkám Seli, já utíkám Seli. No děkuji, miláčku, a neopakuj pořád moje jméno. Nespasí. No tak v každém případě si myslí, že jsi instalatér. Tak Ladík si myslí, že jsem tvůj muž a tvůj muž si myslí, že jsem instalatér, tak co k sakru jsem? Jestli na mě nepřestaneš řečet, tak začnu mít hysterická. Tak než začneš, tak mi prosím tě připust ještě trochu teplou vodu. Lebo, no, mi doktor. No tak se nechal dovéhet a modli si, aby mě nepoznal. Paní Hillsová? Doktor McKenzie? No tak zaplať pánu, že jste přišel. No, můj přítel měl nehodu. Je v koupelně. Koupe se? Ne, nemůže se ani hnout. Jste svědčil prst do kohoutku? Ne. Jak už jsem řekla vaší sestře do telefonu, má pravděpodobně hexenčus. Aha, hexenčus. To je pozorná hlupáčky. Medicínsky neexistuje. Hned se na něj podíváme. Doktore? Ano? Díváte se někdy na televizi? Třeba na takový odpolední program nějakého Petra Reigna? Na takový nesmysl nemám čas? No, to je strašlivé, víte. Tak pojďte. Mohl bych si ještě zatelefonovat? No ano,
poslušte si. Děkuji. Kde mám čertu svůj malý černý? Černý notes. Cože? Vy taky máte černý notes? Ne, nerozumím. No, nic. No, až skončíte, koupelna je zde. Petře, tak doktor je tady. Moc si nepospíšil. Mohu vám snad nabídnout šálek čaje? Čaj nechci. Tak potom snad kávu. No tak pro vás kávu, tomu ten čaj a tomu horká čokoláda. Halo? Doktor McKenzie, přišli už porodní bolesti? Jste to vy, paní Faberová? Tak německé operděvče. Nerozumím německy. Nemám nic proti cizincům. Jsem sám Skot. Vyříte paní Faberové hlavně nevzdávat. Nevzdávat. Nevdávat. Už ti kriču na mě. Stoj. Vy jste ten instalatér? Já jsem instalatér? No, to je pořádku. Neobatře, jsi to ty? Uha, jeho! Instalatér, to už je trochu moc. Haló? No, haló, je všechno v pořádku? Chci jenom vědět, jak daleko je paní Faberová. Leonarde? Haló, Jáčku? Haló? Já jsem si myslela, že jsi už mi byl pro ty cigarety. No teď ti právě pro něj jdu. No, já děkuju. Jo, to je. Já vím, to je instalatér. Co to bylo? Co to bylo? Tak slyšel jsem někoho sténat. To jsem byla jenom já. Tobě není dobře, Sally? Ale jenom jsem něco špatného sjedla, víš, a je mi úplně dobře. No mi už pro boha skoč pro ty cigarety. Už pro něj jdu. Klobouk, kde je můj klobouk? Počkejte ještě. Máš klobouka a to... Dobře, počkejte ještě. Co pak není nikdo přítomen? Já jsem tady. Jste ta německá služebná? Ne, já jsem anglický ladič pijan. Paní Faberová? Ne, pan Fips. Kdo? Paní Hilsová? No, pane Fips, kde jste? Haló? Já nejsem žádný roč. Paní, dejte ty ruce jinak pryč. Kdo jste? Nebyl s Adelem. Řekněte paní Faberové,
že přijdu hned, jakmile to bude možné. Někdo je za dveřmi. Já vím, klidně bych chtěl otevřít. Někdo je za dveřmi. Nezavěšujte. Paní Hilsová? Promiňte, doktore, sama jsem si zabouchla. Máte snad zcela mítě leteckou posádku? Ne, to je jenom můj manžel. No, hned dostanete čaj. Raději bych kávu. No, pane Pips, já jsem myslela, že už jste odešel. Já ještě ne, ale můžu vám nabídnout bana. No, ne, děkuji. No víte, paní Hilsová, váš manžel. Co je s ním? On je strašně nervózní. Já v jeho případě bych doporučoval heřmánkový čaj. Ano, a pro vás ten indický, já vím. Trpětvost, zavolám ještě jednou. A my se teď podíváme na pacienta. No, výborně. Kdo je to? No, pan doktor. Konečně, už bylo na čase. No tak co pak nás bolí? Nohy, voda byla strašně horká. Ale ne, jsou to spíš záda. Můžete zvednout nohu? No to nemůžu. No, bolelo to předtím, než jste vlezl do vany? No to ano, takové čukání. A co jste dělal předtím? Nic. Nic? Nic? A co to vlastně má s očima? Nic. Tak proč má sluneční brýle? Pane doktore, díváte se na televizi. Pro pana Boha? Tu nemůžete myslet na nic jiného než na tu pitomost? Pan doktor se nikdy nedívá na televizi. Zvláště odpoledne. To je dobře, to je dobře. Vraťme se k našemu případu. Mohla byste nás nechat chvíli o samotě? Ano, děkuji, doktore. Ale kdybyste něco potřeboval, tak zavolejte. No, Leonarde, a co ty moje cigarety? No všem, tvoje cigarety. A co ten instalatér? Právě mu dělám čaj. Teda kávu. A co dělá ten druhý instalatér? Který druhý? Jo, ty myslíš ten skotský. No, tak ten je ze Skotska. Ze Skotska, jo? Do boha, to zaplatím víc za dopravu, než za opravu. No a proč vůbec máme dva? No, tak on nepřijel přímo ze Skotska, že? On pomáhá tomu prvnímu instalatérovi. Je to takový instalatér specialista. No dobrá, tak jim vyřiď, ať si pospíší. A hlavně, ať už vypadnou. Jo, a prosím tě, nechoď do ložnice. Dobře, no nemám to v úmyslu. Víš, to je kvůli tomu nepořádku, co jsi tam zanechal. No dobře, tak nestarej se, Leonarde. Roger, ne? Roger, okamžitě si přijeď pro tu svoji australskou katastrofu. Ale okamžitě! No to teď nejde. Zrovna leží nadrogovaná v ložnici na zemi a spí pod postelí. Ale dělej! Buďte prosím potichu, ne tak hlasitě. Je, promiňte, zbudil jsem vás. To je mi líto, pane Hilsi, ale já už za chvilku budu končit, budu hotový a budete mít klid. Já stejně ještě musím dolů, víte, pro cigarety. S vašima zádama. Ne sám? Počkejte, vy jste veselá kopa. Pane Hilsi, vezměte si tady moje cigarety. Děkuji. Tak, chcete oheň? A já přece nekouřím. Tak proč potom... Leonarde! Paní Hilsová přemýšlela, jste, jak by mu dobře udělala šněrovačka. Cože? Máš si cigarety? No mám, tady jsou a pan Pips dostane peníze. Kolik, pane Pips? 2 libry, prosím. A to je nějak málo. Ale ne za klavír, za cigarety. A? Co to bylo? Někdo křičel. No tak, tam
museli být ti instalatéři v koupelně. No, jsou strašně rozčilení. Oni vám bourají koupelnu. Nikdo si nebude dovolovat bourat bojnou koupelnu. No, neukryni se, miláčku. Tak nenechám se vydírat bandou řeskutivých instalatérů. Už vidím horentní účet. Já tam naběhnu a všechny vyhodím. Ale ne. Pojď si radši lehnout. Pojď, trochu se prospí. Paní Jirsová, položte ho na prkno a přivažte ho. Leonarde, poslouchej. Jo, představ si, že až se vyspínkáš, ta koupelna bude hotová. No a všichni ti instalatéři, ten ladíš, budou pryč. Co tam ti chlapi vlastně dělají? Leonarde, udělej to pro mě. Lehni si a zavři oči. No dobrá, ale netlač tak na mě. Já sám. Od pacientů jsme pichlí několik injekcí. No některé omylem. Slyšela jsem. To by mu mělo utlumit bolesti a pak ho vytáhneme. Tak doufám, že zažívá. No, počkat, až začnou injekce působit. Dobře, tak doktore, pojďte do kuchyně, nápoj už je hotový. A drink? To by byl ušlechtilý nápad. No tak káva je připravená. Tak, jak to vypadá v koupelně? To je můj muž. My už se známe. Chci vědět, jak to vypadá v koupelně. Už to hotový? Leonarde. Nebo tak sedíte, požváváte a pijete čaj. Je to velmi složitá situace. Jedná se o velmi komplikovaný případ. Co je na tom komplikovaného? Za to může ten zatracený vrátný. Vina je vana. Ta je zatraceně malá. Vana zůstane, kde je. To je moje poslední slovo. A co podlaha? Nelíbila se vám dlažba? No, můj vkus to zrovna není. Co je mi do vašeho vkusu? Kvůli sebemenší záspě hned kopat snou dlažbu a pak přijde horentní účet. Jo? Nechte ho být? To je váš přítel? Jaký přítel? Ten chlapík se slunečníma brýlemi. Chlapík se slunečníma brýlemi? Jo, to je ten, to je Ladič Pian. To je zajímavé. To do kuchyně, vysněte vám ta káva. Jo, to by se vám líbilo, že jo? Chlastat, nic nedělat, požvávat, smát se mi a všichni to za mé prachy. Instalatéři. Doktore, víte, Leonard je pilot. On tyhle ty záchvaty má z přesunu času. A doktore, je už je nějak zle. Máte zvýšenou teplotu? Trochu horečku? Tak je to klidně možné. No, doktore, já jsem byla vždy tak milující a pečující manželka. A Leonard, no tak to byl perfektní manžel. Kde je ta druhá židle? Pane doktore, lžete někdy? No, paní Hilsova, já jsem Scott! Já jsem dnes odpoledne v tak podivném rozpoložení. No tak stalo se toho tolik, co se stát nemělo. No a předtím se zase nestalo to, co se stát mělo. Ale ne, vlastně se to stát nemělo. A já jsem opravdu ráda, že se to nestalo. Ve vašem případě bych použil nějakou silnější tabletku. Máte pravdu. Tady stála druhá židle. No tak to vím zcela definitivně. A to se ten ladič pijal u vás koupe často? Ne. A to kvůli tomu jezdí 50 kilometrů sem a 50 zpátky? No
tak říká, že se mu to vyplatí. Ale pojďte, doktore, pojďte. Vy už nutně potřebujete tu kávu. Vy se máte tmavý cukr. No, tak to děkuji. Taky jsou tam preclíky. Znovu. Dědek. Tak co? Už něco cítíš? No, raději by ses měla zeptat, jestli necítím nic, ne? Já jsem tě jenom chtěla upozornit, že ten doktor tě má za ladiče pijan. Počkej, tak nejdřív jsem manžel, potom instalátor a teď jsem ladič. Řekni mi až, prosím tě, řekni mi až budu doktor, tak si pomůžu sám. No to, tak kde to bolí? No, pane doktore, myslíte, že by mi pomohla akupunktura? Akupunktura je pomsta Číňanu za to, že jsme se znamenili s opiem. Pane doktore, on strašně spěchá. I nechce budou působit za několik minut. Kdo to hraje na klavír? No, tak to je klavír, no, to můj muž. Doufám, že umí letat, že hraje na klavír. No, tak on miluje moderní hudbu. Já také. No, až dodnes. Prosím, káva. Káva? A preclíky taž? Dobrý den. Je přítomen Peter Raven? Jsem ve správném poschodí? No, obávám se, že ano. Jmenuji se Jocelyn Standingová. Jocelyn Standingová? No tak půjďte dovnitř, no. Tak my už vlastně uvnitř jste, no. Jsem vedoucí oddělení PR při BBC. No tak věřím vám. Moje asistentka mě informovala, že měl Peter Raven malou nehodu, tak jsem zde. Za A, kde je? Za B, jak se mu daří? Za C, co se tady vlastně stalo? No za A zde, za B dobře a za C vlastně nic. Jsme domluveni v HBGŘET. HBGŘET? Hlavní budova, generální ředitel. Zkuska měla být v Šíprdbaž, ale GŘET chtěl zůstat v Londýně, takže se zkuze koná v HB. Kdo vlastně jste vy? Já? Ano. No tak já jsem SH. Já jsem terapeut. Jo, ano, já jsem terapeutka pana Ravena. To je zde nějaká soukromá klinika? No, ano, něco podobného. Nebylo pro vás vzrušující mít v ordinaci takovou známou osobnost? No a jak se mu vlastně daří? Musím s ním i hned mluvit. No hoří! Tak v tuto chvíli je v lékařském ošetření. No, a to je pravda. To je úplná celá pravda, nic než pravda a celá pravda. No já vám věřím. Jedná se o jeho záda. My ho ošetřujeme v koupelně. Teda ne, samozřejmě ho koupeme v ošetřovně. No vzkažte mu laskavě, že jsem zde a že se mnou musí okamžitě do HB a že budu padat hlavy, ať zapomene na záda. On už tomu bude rozumět. Rozumím, to prostě zapomenout. Promiňte, dámy, já jsem udělal všechno, co bylo v tuhle chvíli v mých silách. Děkuji. Já jsem neměl ponětí, že je v tak katastrofálním stavu. Skutečně? No jo, žebra. Skrz naskrz prohnila. No, to není možné. No jo, patrně prolezlá červy, madam. Ne. No to víte, v tomhle věku už se musí počítat ze vším. Já na to normálně doporučuju dvě kovové desky, mezi to pár šroubů nebo nýtů a ferty. No, víte, madam, počkejte zde. A pane Fips, já přijdu hned. Jo, já zkusím ještě pár posledních grifů a stavím se zítra na kontrolu. Petře! Jocelyn Standingová! Cože? Snadne zde? Osobně! Říkala, že si musíš okamžitě do HB, jinak tě dobráme hlavy! Jako bych to tušil. Určitě se pokusí vyřadit můj program. A musím okamžitě ven. Za každou cenu. Bože, jak se ta ženská dozvěděla, že jsem tady. No tak, pověděla jsem to té její asistence.
Ale nedělej si starosti. Řekla jsem mi, že jsi tady v lékařském ošetření. No to jí neznáš. Jak mě nachytají podezření, no tak mě klidně může náhnout s tou vodou. Tak jak se jí mám zbavit? No to nevím. A ještě jsem dostal křič do zátylku. Počkej, já tě namasíruji. Ne, víš co, dolez mi něco po hlavu a zařiď, aby se tady objevil ten tvůj zázračný felčar. To je už letí. Musím okamžitě mluvit s Petrem Ravenem, je to velice důležité. Tohle taky. Promiňte, strašně spěchám. Nesedejte si na tu židli, je to velmi nebezpečné. Ta australanka z letecké společnosti už ní spadla na nos. A věřte nebo nevěřte, zkroucená záda a utržené nohy, a kde se sedí? No, obrovská díra. Díra a utržené nohy? No, všechny čtyři. Od té chvíle, co jsem tady, jsem nepochopila jediné slovo. Snad byste mi mohl pomoci. Hledám Petra Ravena. Ravena? No, Petra Ravena. Tak neznáte ho? Ne? Ne, nedíváte se na televizi? Pro pana krále, co to všichni máte? Jste snad televizi nepořádá? Víte, co je to televize? Satanský vynález, který zdržuje lidi, kteří nemají co dělat o toho, aby přišli na to, že by vůbec něco mohli dělat. No to je nesmysl. Přesně tak, ale mám jeden účinný protilek. A to je? Vytáhnout zástečku. Rozumíte? Vytáhnout špunt! Tak když vytáhnu špunt, tak umrzne. Nemám čas prohlít tu celý den. U paní Faberové začíná krize. Hned se do toho dáme. Ublížil ti? Ne, ale má strašně studené ruce. Pane doktore, třeba to ani není v zádech. Slyšel jsem o lidech, kteří byli léčeni na jednu věc a umřeli na úplně jinou. Milí příteli, já vím, co dělám. Když někoho léčím na záda, tak na to taky umře. Tak to by mě ani nepřekvapilo. Neměl jsem zkoušet ho zvednout. Něco mi ruplo v zádech. Doktore, no ještě vy začínejte. Vy sem patříte. Tak ještě před chvilkou jsem o tom byl celkem přesvědčený. Jmenuji se Jocelyn Stanlingová. Adená Jocelyn, posaďte se. Poslyšte. Ne! No tohle, každý sem přijde, začne něco jíst nebo pít a vždycky na můj účet. Sally! Promiňte, já musím jít. Sally! Sally, no kdo je ta ženská, co tam sedí při cíni a říká, že jsme Jocelyn? To je jakýsi druh masérky. Čeho? No tak masíruje, no dělá pohybovou terapii. Jo, rozumím, je to kvůli tím zádům. No ano, no přesně. No tak mi zavolej dovnitř, může tě natřít při hudbě. To nepiv, vy už jste hotov? Ano, já už budu končit. Stavím se ještě pozítří a zároveň spolu zúčtujeme. Sally, pojď sem. Poslouchej, čím dřív se zbavíme toho skotského instalatéra, tím lépe. Dej na má slova, je to kverulant. Já se ho moc ráda zbavím, to ti slibuju. No. Prosím vás, kdo mi podepíše hodiny? A jete to sem. Jak se daří pacientovi? Už je mu lépe. Ano, za chviličku je u vás. Mohu k němu? No, lékař chce být absolutně nerušen. Prosím.
No víte, já si myslím, že ty potíže se zádama, to bude něco jako rodinná nemoc. Tady masérka nepomůže. Ale víte co? Ty svoje rysy držte někam. Neříkal jste náhodou, že jste na cestě? No jo, jo, jenomže dneska už totiž nic neplatí tak jako dřív. No tak si vemte třeba slovo masérka. Zatím se dneska schovává kde jaká šlapka, anebo ten transvestit nahoře, ženská dole, mužský. Člověk si musí dávat pozor, s kým má tu čest dneska, víte? Počkejte, víte, že vy možná máte i pravdu? Já se vám musím omluvit, že jsem byla předtím tak trošku odpáry, ale já se ve svém povolání stýkám výhradně s muži a to si člověk zvykne na tenhle drsný způsob. To jsem vám říkal. No ale to by znamenalo, že to... Vy to máte jako zaměstnání. No jistě, už léta. Jsem pyšná, že pracuji jako profesionál mezi profesionály. Jo. Samozřejmě, máme své potíže? No, to se nedivím. No například, když já si půjčím libovolného muže z ulice, jak mohu vědět, co chce? Kdybych to věděla, tak by to samozřejmě i hned dostal. Aha. Pokud to jde, snažíme se vyhovět každému přání. Naše moto je zábava a napětí. Ježi. A to každý večer v týdnu. Samozřejmě také odpoledne. No někdy dělám dokonce i ke snídani. I ke snídani? To takhle jako do domu? No jistě, jak jinak. No, ale to musíte být strašně opotřebovaná. To je náš trvalý stav. Ale konkurence je veliká. Teď, když soukromé televizní stanice začaly každou noc dávat lehtivé filmy, i my musíme přijít s něčím inovativním. A to se nestydíte? No ale víte, že někdy ano. Někdy je pomyšlení, že nás přitom sleduje tolik lidí, docela nepříjemné. A víte, co oni udělají, když přijde vyvrcholení? Vyjdou klidně z pokoje a udělají si šálek. No ne! No ano, teď vám to povídám, ale naše povolání má i světlé stránky. Já například jednou dostanu pořádnou penzi. Ha! A od koho? No samozřejmě od BBC. Ha! BBC! Já jsem vám říkal, že to není televize, že to je zaopatřovací ústav. BBC. Náš kdysi velký národ se topí v bahně. A kdo za to může? BBC. A samozřejmě taky vláda. No já bych se vůbec nedivil, kdyby jim na tom zřídili nějaký svěřenecký fond, nebo tak něco. No k tomu slouží televizní poplatky. No samozřejmě také sponzoři. No samozřejmě. No ale já už bych měla být dávno v práci. Ale ta masérka mi řekla, že mám počkat zde. Ale to není žádná masérka, to je moje žena. To víte jistě. Tak samozřejmě, že to je moje žena. No podívejte, jediná ta terapeutka nebo masérka, to jste tady vy. Já nejsem žádná masérka. A my dobře víme, co vy jste. Já jsem Geřet SSV. Cože jste? A musím i hned s Pítrem do VCS. Aha. S jakým Pítrem? No a co s tím má společného ten klavír? Čiže, já jsem myslel, že vy jste, teda my jsme mysleli, že vy jste, asi jsem onemocněl z toho posunu času. Poslyšte, doktore. A já nejsem doktor. Prosím vás, to je pilot. Aha. Tak vy jste ten ortoped? Ne, já jsem ladič pián. Prosím vás, my to musíme vzít pěkně od začátku. No na to já už nemám bohužel čas. Já musím jít hned s Pítrem do HB za Geřet. Prosím vás, to je zlý sen. Mohl by mi někdo laskavě vysvětlit... Ne, pojď! Kdo to byl? Vez už zase ten parfém. A ten je ještě jedna terapeutka? Aha. No vy jste tu ještě? No. To. Pane doktore. Ale to není doktor, to je instalatér. Tak co, už jste hotový? Teď je už tam konečně voda. Voda? Co to má se... Rád bych si ještě zatelefonoval. Voda je voda, H2O, co to nerozumíte? No,
Voda? Co to má znamenat? Co jako? Voda! Jste se ztratil! Ne. Myslíte Harveyho? Harveyho, šplouk! Já stejně nechápu vaše rozčilení. Chci jen pomoci nebohému ladiči pijan v koupelně. Ale ladič pijan přece sedí zde. To mohu potvrdit. Vy jste ještě jeden ladič? Já jsem odjakživa já. Kdo je ten druhý? Ten druhý sedí v koupelně. Ale v koupelně není žádný druhý ladič. Já pouze hledám toho nešťastného ubohého muže. Jakého nešťastného ubohého muže? No Pítra samozřejmě! Pítře, až stejně kvůli vylezte ven! Leonarde, tak přestaň křičet! Já jsem vám říkal, že je strašně nervózní. Poslouchejte, byli byste prosím vás všichni tak laskaví. A vypadli! Můžu radosti! Já nepotřebuji použít váš telefon! A telefonické poplatky na stůl! Leonarde, pojď zlatu, pojď, já ti použím pro postýlky! Já nechci do postýlky! Ale jo, až budou všichni pryč, tak si trochu užijeme! Já si nechci užít, já chci svůj klid! No. Netlač tak na mě, já sám! Prosím vás, vy ještě chvilku počkejte zde! No a pane Pips, tak byste ještě nedostal ten svůj čaj. No ne, a teď by se mě zrovna hodil, já už jsem hotov. No tak pojďte tudy, prosím. Děkuji. Co hledáte, mladý muži? Záchranku, mladá dívenko. Záchranku? No nejlíp dvě porodní křeče už začaly. Vezmu to. A no, Roger? Že máte zpoždění? Co? Že je prodloužena stávka? Nevím nic o žádné stávce. V televizních novinách? Další blázen! Kdybych jen věděla, kde je zase ta vrchní sestra. Přece tady musí být někdo zodpovědný. To je strašné. Ještě jsem ani nesnídala. Petře, já už to nevydržím. Já už se tady z toho zblázním. Eči, no, a ještě jsem dostal jim. Eči. Já už od teďka budu říkat jenom pravdu. Já to řeknu všem. Leonardovi, té, mužatce z BBC, no prostě všem na potkání. Eči, no teď jsem to chytil. Eči. No vidíš, a je to. Bože, jakou já mám smůlu. Počkej, dívej, já můžu pohnout krkem. To je zázrak. A počkej, a jednou. Počkej, i druhou. No to není možné, i moje záda. No stal se malý zázrak, moje záda zapadla, já se zase můžu pohnout. Bože, to je zázrak, to je úleva. A děkuju ti. Bože, vidíš to. Tak já řeknu doktorovi, že jsi v pořádku, jo? Ano. Tak oblečení máš v sauně vedle. Jo. Ale zůstaň tam, dokud ti neřeknu. Dobře. To je úleva. No? Konečně. No, potřebuju dvě záchranky. Ne, už ne. Dvě, ne pro jednu osobu. Co je? Odvolejte tu záchranku, je pozdě. No tak už je pozdě, už potřebuji jenom jednu záchranku. Co se stalo, zemřel? Prosím vás, ne, znovu se narodil. No, takže já vám mnohokrát děkuju za pomoc, ale teď už můžete jít. Raději se ještě jednou podívám na ladiče pijám. Ne, to už není vůbec třeba. A jak je to třeba, mladá paní? Je to moje lékařská povinnost. Rozmyslel. Pro pána Boha, vy jste tu ještě? Měl jsem hlad, tak jsem jich pár smupla.
spát? Leželi na klavíru. O čem to mluví ta ženská bláznivá? No dovolte. On určitě mluvil o jiné bláznivé, ne o vás. Tak teď už mám tohle podniku plné zuby. Já vás udám lékařské komoře. A postarám se, abyste ztratili aprobaci. Já mám styky na nejvyšší úrovni. Jo, a já mám společného holiče s ministerským předsedou. Sally, pojď sem. Já teď napočítám do 10. Až řeknu 10, všichni zmizí. Instalatéři, hladiči pian, i tady ten kozaty Čingis Khan. 1. Ano, Leonarde, oni už jdou, 2. Já potřebuji hned mluvit s lékařem. No to bych vám při vašem stavu, slečno, jen doporučoval. 3. Co si to dovolujete? Já jsem generální manažer. Tak to si rychle zmanažerujte odchod. 4. Já na to přijdu, co se tady hrajou za hry. 5. Proboha, Sally, co děláš na zemi? No, nevidíte, že omdlela? Já? Omdlela? Neleš, teď nemůžeš omdlít. Stávej, 7. Cože 7? No. To už je zase pozdě. No, stávej. Všechno je v pořádku. Odcházím. V pořádku? Podívejte se, moje žena gulivá omdlela. Podívám se na ní. A my si nechci podívat na vodu, ministratére. Ale to doktor McKenzie. A to není doktor, to je instalatér, no. Já jsem doktor! Vy jste doktor? Já jsem myslel, že to je instalatér. To se člověk někdy tak splete. Položíme raději mladou paní do postele. Ano, do postele, ne. Tak vy jste přeci jenom lékař. Já mám podezření, že se tady děje něco velice podivného. Kde to jsem? Blázinci, madam! Já už to chápu. Tak vy všichni se snažíte přede mnou něco zatajit. Pítrovi se daří hůř, než jste mi řekli, jeho stav je vážný. Puls je v pořádku. Jeho puls? A její! Co s tím chcete dělat? Máte jí ošetřit a ne oprášit. Já. Jsou tam ještě nějací instalatéři? Nechtěl byste do postele? Takže už ještě v pořádku? Postýlko je připravená. Přestaňte tady blábolit a raději mi s ní pomozte. Jistě. Vezměte sebou mou kabelu. Je Pítr tam uvnitř. Mohl byste mi někdo laskavě odpovědět? No rád bych, drahá slečno, znal odpovědi na vlastní otázky. Ha, povedlo se, konečně. Ne, otrčí se ještě tašku a černou knížečku. Roger? Ne, to určitě tak nejsem. A odkud pak jdeš? No, ze sauny. Obleku, jo? Jo, no. No ale hochu, ale ty jsi kus chlapa. Jo, aha. To se na Rožre? Jo, to já jsem tak jak odjakřiva, jo. A tak jdu do vany, jo. Rožre! Dobře, já, ano. Sváši. Jo. Rože, ano. Ano, zhasni. Jo, ať jen se trošku vymaním. Hned to bude. Mě už za dostáha nebudete, půjdu teď hned do ošetřovny. Už
mohla? Petře, jste tam? To jsem já, Jocelyn. Pozdě příchozí pasažéři, nesmí už na palubu. Cože? Prosíme, připoutám. Co mám připoutat? A přestaňte kouřit. Vodu, prosím, rychle vodu. Kouří. Ale ne, ještě ne, sklenici vody. Moje žena potřebuje zapít prášky. No, to se nedivím. A kde je voda? No, uvnitř. No, ale dveře jsou zamčené. Ne, tam ne, tam už je obsazeno. No, já vím. Slyšela jsem tam nějaký ženský hlas. To je asi ta vrchní sestra. Ano, to je, víte, to je to vrchní tento. Tam nechoďte, běžte do kuchyně. Tam je voda mokřejší. No dobře, ale potom se podívám na tu vrchní tento. Tak, ještě prášky. Už jim jde na to. Roger? Prosím vás, dejte mi už pokoj, já nejsem Roger. Roger, ty jsi nejkrásnější chlap světa. Jo, ty nejsi Roger. Ne. A kdo tedy jsi? No nikdo. Já jsem nikdo, rozumíte? Nikdo. Pšt. No ale proč jsi se mnou v koupelně? Jo. Ježišmarja. Proč? No proč? No co se tak asi dělá v koupelně? No v koupe. No. No předtím. A nebo potom. A jo, tak proto jsem tak unavená. No tak dobrou, Rodře. Ne, madam, je mi líto. Mně o nějaké vrchní sestře není nic známo. No, víte, ti lidé tady mě trvale urážejí. Oni mě vůbec neberou na vědomí. Jsme odsekali. Pro boha, mlčte už! Přestaňte na mě křičet, nebo si budu stěžovat kapitánovi. No, kapitán je v ložnici. Opravdu? No opravdu, tak běžte na palubu a přesvěřte se, no. Tak. Neotvějte ty dveře, nebo vypadneme z letadla. Já mám padáka. Promiňte, je tady někdo? Pane doktore, jste to vy? Pane doktore? Ano, jsem to já, příteli! To bylo ale dneska hezdické odpoledne, víte? No to máte zatraceně pravdu! No, počkejte, pane doktore, máte špatnou kabelu, máte asi moji a tahle je vaše, musíme si je vyměnit. Cože, jste si jist? Tedy, to jsi úplně jist, příteli? No, jasně. Čertu, musím rychle pryč, paní Fáperové, těžký porod. Copak, snadné dvojčata. Trojčata. Trojčata. No tak to má snad tahle země přeci jen nějakou budoucnost. Se podíváme, jestli tady něco nenechám. Je jogurt. A prošli, ten si nedá. Chlupku vlásku jako v televizi. Je, pane doktore, vy jste tady, já už jsem si myslel, že jste odešel. Už jsem na cestě, mě tady neudrží ani pár koní. Aha, no. Vy vidíte to? To není moje aktovka. Aha. Dětej sen. Jo, no počkejte, pane doktore. Musím pryč. Já vím, k té paní Fáberové, to jsou ty trojčata, vidíte. Cože? Trojčata? Já už asi opravdu stávám. No, počkejte, pane doktore, já vám něco řeknu a to vás pobaví. No to určitě ne! A já jsem si teďka začal dávat dohromady ty souvislosti. No co to? No souvislosti, no přece. On, no, tady ležel ve vaně. On? Když tady ležel ve vaně,
Celou dobu tam přece nemohl lítat, víte? Asi vám nerozumím. On tam ležel, úplně nahý, víte? Co to má znamenat? Díváte se někdy na televizi, pane doktore? Ne! A víte proč? Protože mám doma jinou zábavu. Paní Mackenzieovou! Pro Krista pana! No nic, no. Já bych pomalu taky šel, začínám dostávat hlad. Vážená paní, já vás ujišťuji, že nejsem žádný doktor, moje žena není terapeut. A hlavně, tu nikdy nemáme ani jednoho Pítra. Asi jste si spletla adresu. Zkuste to ve vedlejším chodě. Tam bude jistě plno ortopedů a plno Pítrů. Miláčku, ta druhá židle je tady. Nepřerušuj mě. Zbohem, madam. Doufám, že úspěšně naleznete vše, co hledáte. No to taky doufám. Především kvůli Pítra. V televizi kolují temné zprávy, samozřejmě úplně neopodstatněné, že má Pítr malou černou knížečku a že pálí za nějakou paničku. Ne. No, tahle absurdní pověst se dostala až k uchu Géře. Jedná se prý o nějakou paničku, provdanou za nějakého bezumorného chlapka z letiště. Leonard! Leonarde! A neboj se, já tu židli najdu, jen co ta ženská vypadne. Já musím Pítra ochránit před zlomyslnými lidmi v BBC, kteří rozšiřují takovéhle nesmysly. Protože, jak bych to tak řekla, víte, on Pítr mi není zcela hostejný. Madam, nalezněte ho a ochraňujte ho. Hodně štěstí. Tak jo, těšilo mě. Nasledanou. Jo, bože, ta ženská nemá všech pět pohromadě. Já vůbec nevím, o čem to blábolila. Opravdu ne? No opravdu ne. Já jsem myslel, že ti přišla namasírovat záda. No já jsem si to taky myslela. No, poslouchej, miláčku, slib mi prosím ti jednu věc. Že už nikdy, nikdy nebudeš vybírat řemeslníky podle telefonního seznamu. No, a já si konečně dám něco dobrého. Oh. Leonarde, mě to všechno tak mrzí. Víš, to celé tady mě strašně mrzí. A co tě tak strašně mrzí? Tak, když říkám, že mě to mrzí, tak přece nemusím říkat všechny ty otravné jednotlivosti. Víš, mě je jedno, jestli budu zpívat v té televizi. Poslouchej, od té doby, co jsi přišel domů, tady každý mluví v hádankách. A ty v tom pokračuješ. No tak víš, miláčku, já opravdu nenávidím lži. Tady někdo lhal? Ne. Víš, já tě strašně miluju a já ti slibuju, že se nikdy nenechám zlákat kvůli nějakému jinému muži. No, tak to mám radost, že to říkáš. No, a já mám radost, že ty máš radost. A my máme radost, že jsme zase sami a nikdo nás neodrahuje. Ano. Víš, opravdu nikdy nepodlehnu pokušení. V tomhle směru, víš? V jakém zase směru? Tak víš přece, druhé pohlaví, muži. No já vím, že muži jsou v druhé pohlaví. No počkej, a ty jsi nikdy nepodlehl pokušení? Tak, co se týče mužů? Nikdy. Tak já mám samozřejmě na mysli ženy. Tak všude, kam se podíváš, tak je před tebou řada hezkých stevardek. No tak taková okouzlující stvoření? Tak jistě, taková okouzlující stvoření. No? Patří ke kabině asi jako... Podvozek? Jako podvozek, no. A ostatně, proč bych se díval jinam, když mám vedle sebe tebe? No, děkuju, miláčku. Opravdu tě miluji. A já miluji tebe, pojď sem. A hlavně máme svůj klid. Hádej, Matildo, hádej. Ty jsi zapnul rádio?
Ne, ale to bude tam nahoře, to jsou ti sousedi, no víš? Hádej, Matildo, hádej, Matildo. No moment, já mám pocit, že je někdo v koupelně. Ne, nahoře. Nechoď tam. Ne, no, je to v koupelně. Nechoď tam. Kolik váš jedinej ten? Tak. No, co je to? To je instalatér. Instalatér? Ženský instalatér. No tak okamžitě vylezte ven. Jo. Co je vám, slečno? No mám hexen šus. Kdo mě dostal do vany? Hexenčus. A kdo je v zádech schovaný? Hexenčus. Kdo způsobil zmatky? Hexenčus. Kdo je vrátí zpátky? Hexenčus. Kdo způsobil stávku? Hexenčus. A kdo mi brání spánku? Hexenčus. Marná sláva, bolí záda, žádná léčba nepomáhá, snad to někdy budu chápat, tělo by to dobrý nápad. Teď mě to napadlo, choďte na divadlo. Kdo rozladil klavír? Hexenčus. Kdo v koupelně zabil? Hexenčus. Kdo vymyslel televizi? Hexenčus. A kdo může za tu krizi? Hexenčus. Kdo mi zkazil plány? Hexenčus. Kdo je přítel nečekaný? Hexenčus. Kdo odloudil Pítra? Hexenčus. A co budem hrát zítra? Hexenčus. Marná sláva, bolí záda, žádná léčba nepomáhá, snad to někdy budu chápat, tělo by to dobrý nápad. Teď je to napadlo, pojďte na divadlo.